Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak smazat Discord server, ať už pomocí vašeho počítače, nebo případně pomocí vašeho telefonu. Začneme tím, že si ukážeme smazání Discord serveru na počítači, takže jako první věc se ve vašem počítači přihlásíme na váš Discord účet a poté, co jsme přihlášeni, v levém bočním sloupečku si vybereme Discord server, který chceme smazat. Kliknutím na jeho ikonku se nám zobrazí detail daného Discord serveru a následně v horním levém rohu aplikace Discord klikneme na název tohoto serveru. Zobrazí se nám podmenu a zde vybereme možnost nastavení serveru. Následně jsme přesměrováni do nastavení tohoto Discord serveru a zde už v bočním menu úplně dole můžeme vidět možnost odstranit server. Takže pokud si přejeme tento server smazat, vybereme tuto možnost. Následně jsme vyzváni k tomu, aby jsme do příslušného políčka napsali název serveru. A pokud toto máme, klikneme na červené tlačítko Odstranit server. Po malé chvilce je náš Discord server odstraněn a nyní jsme ještě dotázáni, proč jsme náš Discord server odstranili. Můžeme si zde vybrat jednu z následujících možností, ale pokud nechceme odpovídat, jednoduše klikneme myší mimo tuto tabulku. Tímto bychom si ukázali, jak smazat Discord server na vašem počítači a nyní se pojďme přesunout na náš telefon. Na našem telefonu jako první věc spustíme aplikaci Discord a přihlásíme se k našemu účtu. Poté, co jsme přihlášeni, v levém bočním menu si vybereme server, který bychom si přáli smazat a jednoduchým kliknutím na tento server přejdeme. Následně nám je zobrazen detail tohoto serveru a zde klikneme v horní části obrazovky na název tohoto serveru. Zobrazí se nám podmenu a zde vybereme možnost nastavení. Jsme přesměrováni do detailu nastavení a zde v pravém horním rohu klikneme na ikonku tří teček. Zobrazí se nám podmenu a zde už můžeme vidět možnost odstranit server. Na tuto možnost nyní klikneme, následně jsme dotázáni, jestli si opravdu přejeme náš server smazat, pokud jsme si tímto jistí, klikneme na červené tlačítko smazat. A po malé chvilce byl náš Discord server úspěšně smazán. Nyní jsme ještě dotázáni, proč jsme náš Discord server smazali, zde si můžeme vybrat nějakou z nabízených možností, anebo jednoduše tento formulář zavřít křížkem v pravém horním rohu. Toto by bylo pro video vše, společně jsme si ukázali, jak smazat váš Discord server, ať už pomocí vašeho počítače nebo vašeho telefonu, takže pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení a já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.